mi srai quella. Ah, poi gli è ammazzato, se ne l'ho visto facili. Bicca! Jedno chyba dla tego. Nie jakoś przyczynnie ugodzić, jak budeš pohodně, tak budeš zpívat, kde budeš chtít a s kým budeš. A kdy budeš. Ty jediný, co musíš udělat, je dostat, co máš v hlavě. Uvěď. Je to tak. Buongiorno, io non sono da dire che ti musí pracovat, to daje se také. Respektive poradí, že vám tady jako čas být můj asistentskou. Jinak vím, koho mám zavolat. Ne. Takže, on tady půjdeme do náhradního studia. Rozumím, konečně se našel tady. Jsme na obchodě.